Ježišmarja. No ty... Pokud máte pro mě nějakou radu do začátku, určitě mi to napište, protože já jsem taková pepeka, že jsem v životě Minecraft nedohrála, ano? Takže, ještě než začne videjko, koukni dolů, jestli máš odběr. YouTube zlobí a odloží odběry a tohle videjko teď sleduje přes 45% lidí bez odběru. Tak na to koukni, když tak klikni na to červené tlačítko odebírat a my jdeme na videjko. Užívej! Ahoj, vítám tě u dalšího videjka, no a dneska to bude něco jiného. Dneska zakládáme novou sérii Minecraftu z modovaného serveru, který založil Marvex. Jo, Marvex. Takže jsem si řekla, že by mohlo být zajímavý hrát na serveru, když už mám to štěstí s takovým velkým jménem, jako je Bigge, Marvex, Cuky, Mori, David, Boťa. Je tam strašně moc lidí, takže je možný, že přidají game třeba, těžko říct. Takže jsem si řekla, že když už mám takový štěstí, tak si to natočím a třeba z toho bude nějaká super série. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Jestli jo, tak budu strašně ráda, když mi do komentáře něco hezkého napíšete i pro algoritmus YouTube. No a každopádně tam nezapomeň napsat javořícký párek, protože javořícký párek znamená, že víš, že víš, a to je to nejhlavnější. Takže my pomaličku jdeme na to. Jak jsem říkala, je to modovaný server, takže je to něčím zajímavější, takže jsem se rozhodla, že chci najít biom, který v normálním Minecraftu není. No a řeknu vám takovou malou storku, až se mi to tady načte. Tak, vy už vidíte, kde jsem, kde se nacházím. Vy si řeknete, wow, to je krása. No to je krása, jenomže tenhle biom jsem hledala 2 dny. Když se podíváte na tuhle naši úžasnou minimapu, kterou normálně mám, vidíte, kama já jsem všude jezdila jako idiot, abych to našla. Každopádně pak jsem musela poprosit Davika o pomoc, který tam náhodou byl, takže mi napsala souřadnice dneska. Protože jsem nechtěla první díl mít jenom o tom, že hledám nějaký pěkný biom. Takže jsem se rozhodla, že novou sérii začnu už v tom biomu. A jak vidíte, dead. Nebylo to lehký se tam dostat, protože my máme takový to štěstí, že náš spawn se nachází v nějakým lese plným pavouku. Takže jak vidíte, tak tady je dead, tam umírají úplně všichni, co se spawnou. Každopádně my už jsme to přežili, šli jsme nějakých 6000 bloků, takže jsme tady postele, tady necháme, kdyby jsme náhodou umřeli. Takže tu máme náš biom a tu my tady se zabydlíme, najdeme si první nějaký pěkný místo, které by mohlo být cool a budeme v něm bydlet. Takže jako první si máme druhou postel asi, takže já tady hodím crafting. Jo, je celkem sranda v tomhle biomu najít nějaký jídlo, jo, protože nevím, je to prostě těžké. Tak, druhou postel si necháme u sebe, tady to si chci pak zasadit, tohle jsem našla. Takže my se tady tak jako teďka půjdeme porozhlídnout, udělám si ještě základní nástroje, protože to teď jsem to vůbec nedělala. Udělám si základní nástroje jako sekírku a krumpáč, aby jsme aspoň něco měli. Jo, moje největší záchrana po cestě byly kokosy, jinak jsem jako absolutně nic nemohla najít. Tak, a my jdem. A my jdem. Podle mini mapy by mohlo být něco hezkého. Chtěla bych asi bydlet někde u vody, takže mi to tady tak počkej, já se tady nastavím spawník na postel. Wow! Já bych chtěla bydlet někde u té vody, protože mi strašně líbí, jak je to fialový. A určitě, čete, normálně nejvrostomilejší věc, co jsem tady zatím v Minecraftu viděla, je mýval. Hošu, mýval, to bylo tak strašně roztomilý. Tak, buď bychom mohli vydat tady u toho jazírka, což se mi strašně líbí. Až tam nějaký duch. A ona je noc, tak já se skočím vyspat. A určitě mi čete, napište, některý díly určitě budu s klukama, s Morim, s Bigem, s Marvexem, určitě, to se nebráním. Ale určitě mi napište dolů do komentářů, jak dlouhý byste chtěli tenhle díl. Jestli třeba 10 až 15 minut, nebo nad 15 minut třeba do 20, anebo nad 20 minut. Záleží, jak vás to baví, jak vás tyhle série budou bavit, takže mi určitě dolů dejte do komentářů vědět a já se potom zkusím skrz to zařídit. No, my to tady projdeme. My to tady zkusíme nějak projít, tenhle celý biom, nevypadá, že by byl nějaký velký. Takže to zkusíme. Musíme najít nějaký hezký spot, kde bychom se mohli zabydlet, kde by to tak jako relativně išlo. Nejvíce mi zatím líbí tady ten spot. U tohohle z toho jezírka. A zkusíme to vzít ještě na druhou stranu. Tak tady máme normální biom dokonce. Teď jsme kurňa chytli nějakou kytku. Au. Nebezpečné tady. Ještě to jsem teda na druhou stranu, každopádně se mi zatím líbí buď to, kde jsme se spawnili, že tam nejsou stromy, tam by to mohlo být fajn nastavení, a nebo tady ještě, uvidíme. Každopádně ten biom není úplně velký, takže si myslím, že nám to úplně bohatě bude stačit. Já jsem tak ráda, mám poprvé v životě minimapu a jsem z toho úplně na větvi, že to je skvělá věc, takže jo. Tak, ukáž, jak to tady vypadá.
No, bude tady práce, teda požehnaně. Já jsem se rozhodla, že se tady uvelebím, tady na tom začátku, kde máme postel vlastně tady kolem tady toho jezírka, co se mi hodně líbí. A uvidíme, co tady zvládneme postavit, takže tady bude náš, bude to tady náš home. Nemám tady nějak extra krásný výhled, no každopádně uvidíme, mě se tady líbí, takže tady nechám svůj spotík. Nevím, kde co postavím, takže věci hodím určitě k posteli zatím. Tak, uděláme si 6, ale nemám dost čeho, takže jdem na čeho. Tak, který strom zhodím? Určitě tenhle. Pak když tak zasadíme, že jo. Juhý, ty modrý, doufám, že z toho půjde udělat, jo. Bude mít modrý parák, já se tak těžím. Protože mimo černý barvy je moje modrá druhá nejoblíbenější barva. Doufám, že ta čestka bude modrá. No way, nevadí. Uděláme si 2, protože víme, že bordelu bude habaku. Vidíte, že jako nahoře vidíte... Au, nech mě bejt, vole. Tady nechci umřít. Moment. Já nevím, co jsem udělala, proč tu mapu mám tak obří. Byla kulatá? No to je jedno. Nějak se k tomu dopracujem, aby byla zpátky kulatá. No má tady všechno zlobí, všechno. Takže zde odhodíme všechen odpad, který momentálně nepotřebujeme. Tohle si musíme vypálit, protože jak jsem říkala, máme tady change cube, jo. Takže tady máme nějaký jídlo. Tak dřevo si tu necháme, lodičku už nepotřebujeme. Takže co tady potřebujeme je určitě vytěžit kámen, protože jak vidíte, my nemáme ještě ani kamenné věci. Což je velký průser. A půjdeme někam dál, ať tady neděláme bordel. Víte co, my budeme ničit tady ten biom, jo? Nebudeme se ničit náš bodrej, budeme to tady prostě sázet do tohohle. Tak, najdeme tady nějakou díru. Díru. Ale jsou tady prasatá, nice. No to je jedno, prostě kopu. A tady je nějaká díra. Díra. No ale tak ta je, Tak. Určitě toho potřebujeme hodně, protože potřebujeme si udělat věci, potřebujeme si udělat pec, aby jsme mohli vypít to jídlo, co máme. Tak, no jo, začátky jsou krušný, no, ale jako nejvíc mě baví. Potom, když už máš všechno, tak už je to takový, jakože, ne, takže uvidíme. Já doufám, že vám tahle série bude líbit a i když tady zatím na tomhle prvním díle není tady žádný host, nebo jak bych to řekla, i když jsem tady s Davikem zrovna, tak doufám, že vás to bude bavit a příště určitě se s klukama vrhneme na nějaký společný točení, takže doufám, že se vám to bude líbit. Tak, 31, 32, to by mohlo stačit, takže se tady vrátím se tady, šupito presto. Já jsem až tady, aha, tam se prošel nějaký kus člověče, ani tam nevím. Tak, doufám, že se vám určitě tenhle biom líbí stejně jako mě. Určitě mi můžete napsat tady do komentářů váš oblíbený biom, jestli máte nějaký zajímavý, co se vám líbí. Protože já jsem šla takovou dobu, že jsem prošla tolik zásných biomů, že můžu vyprávět. Jako první si určitě uděláme pecičku. Tak, a teď co děláme? Čínky a uděláme si, jo, to dělám bordel teda. Tohle a pro jistotu tohle a tohle, tak. Sem odhodíme věci, které nepotřebujeme, tak. Hodíme si sem pecičku, hodíme si sem maso, zatím nemáme uhlí, takže budeme pálit dřevem. A mohli bychom jít potom na nějaký průzkum okolí a jeskyň, abychom měli uhlí. Tak, to bude dnešní náplň. Bude takový menší branch mine. Nebudeme to nějak tady hádat. Dřevo si vezmu sebou, určitě. Počkáme, až se nám vypálí tohle z toho maso. Ukážu vám kouzlo střihu. Takže kouzlo střihu, vidíte, máme masičko a může mít. Já se teda tady ještě vyspím. Ať má Davik den. Nevím, jestli může spínkat, takže mu to ulehčíme. A jdem do nějaké jeskyně. Koukám do té, co byla, kde jsme byli teďka. Třeba tam bude něco specialového. A je. Oh.
Jinak to všichni říkáte, co to má na hlavě, ty vogo. Au, já umřu. Au. Říkáte si, co to má na hlavě? No to je speciální modpack a to jsou kloboučky, dámy a pánové. My tady sbíráme kloboučky. Takhle ne. Takhle taky ne. Vidíte, já mám třeba uši. Skvělý uši mám. Ale nevím, jak jsem to udělala. Ah, tady. Koukejte, jaký mám zatím super klobouk. Jo. Vidíte, můžu mít i tuleně na hlavě. Tuleně na hlavě můžu mít. Můžu mít špunt na hajzl, prostě můžu mít takový košík, můžu mít všechno, ale tyhle uši jsou nejlepší, takže ty si prostě necháme. Tak. Let's go, můžeme jít do díry. Prosím vás, je tady i korunka, jo. Takže pan Mori je určitě dobře šťastný. Tady je ta díra. Jo. Ježíši Maria. No ty p***o. Tohle mi nemůžete dělat, ty vole. Pojď po jednom. Najdu si jinou jiskyni. Vidím to tak, že si najdem jinou jiskyni. No tak a teď jsem měla malé mrtvici. Tady byla někde nějaká, mám takový pocit. Au, ale vlk, no tak ty vole. Už ho vidím. Tak, mám před sebou nějakou jeskyni, takže dáme druhý pokus. Doufám, že to nebude to stejný, protože já a moje skills na zabíjení mobu, to je něco. To je dobrodružství samo o sobě. Takže zkusíme to. Kopr nepotřebujeme. Koukneme se tady dole, nahoře na nějaké kůhle, nejdi, takže musíme dolů. Musíme dolů za mobíčkama, asi nejspíše. Dobrý, zatím to vypadá, že dobré, ale tady máme iron, naše první irony. No ale my musíme přemýšlet, z čeho budeme co budeme jíst, když tady máme na ostrově jedno prase zatím. My by tam byly dvě, jenomže my nemáme mrkev, aby jsme je rozložili. Takže to je problém. To je prostě problém, který my nyní nemůžeme vyřešit. Pokud máte pro mě nějakou radu do začátku, určitě mi to napište, protože já jsem taková pebeka, že jsem v životě Minecraft nedohrála, ano. V životě jsem ani neviděla draka. Nepočítám se jako, že jsem viděla nějaký videjka, jo, to je jasný. Ale nikdy jsem nebyla v endu. Nikdy. A to hraju ty vole Minecraft od té doby, co snad vyšel. Od té doby, co začal točit gamer s Gogem svůj Minecraft, od té doby to hraju také. A ještě jsem nepřišla na to prostě, jak to dohrát. Protože, jak vidíte, za mnou je tam Pepega Skills napsaný, takže to mluví o všem. A je. Tak pojď. Tak a protože se vsadím, že vás branchmine nebaví, takže si tady dáme rychlo záběr o to, jak tady těžím uhlí a pak budeme pokračovat. Tak, já doufám, že vám tam dal stříhač nějakou super záživnou hudbu a že jste si těžení užili stejně jako já. No a my se vrátíme do postýlky a já vám ukážu vám, co všechno tady můžete vytvořit. Tohle není totiž normální Minecraft, jak se říká. A je to prostě skvělá sranda. Mně se strašně líbilo ty zvířátka, no ale to, co tady vy můžete craftit, je skvělý. Tady jsou normálně kusy nábytku, který vy si můžete vycraftit. A to je wow, prostě skvělý. Tak, jsme zpátky v domečku. A já tady dám vypíkat náš první iron. A dám to normálně na uhlí už, ať se tady neplýtváme dřevo. Tak. Každopádně ještě udělám torčky, základní věc. Bez kterých tady určitě nepřežijem. Tak, rozprcám to tady. Okolo nás, ať to tady svítí. Tak, a my se společně
pardon. My se společně podíváme na to, co se tady dá všechno kraftit. Doufám, že to teda půjde ukázat. Tady, vidíte to? Náhodou třeba židle. Úplně nádherný tady tyhle ty, můžeme dělat i pro ptáčky budky, tyhle ty skvělý ploty, které vypadají legendárně, umyvadlo, prostě tyhle ty skříně, židle, prostě tyhle ty komody, které vypadají fakt skvěle, prostě tyhle křesla, tohle všechno je prostě úplně nejvíc legendární a já věřím, protože mi baví strašně rád The Sims 4, stavíš domečky, takže se těším, že si s tímhle strašně vyhraju. Náhodou tyhle ty žaluzie, pane bože, obracečka, prostě tady máš všechno, tady máš poštovní schránku, tady máš prostě všechno, máš tady baťušky, prostě všechno. A na to se nejvíc se na to těším, takže to si určitě ukážeme v dalším díle. Děkuji ti moc, že jsi podělal na tenhle začáteční trošku kratší díl, děkuji moc a určitě mi dolů do komentářů napiš, co si o tom myslíš, jak dlouho chceš videjka, co se ti na tom líbí a nezapomeň na tu klobásku nebo párek, co jsme si tady říkali, je vždycky párek, myslím. Takže díky moc, měj se krásně, skladej vás, uvidíme se brzy. Další videa. Měj se. Ahoj.